Jménem Jeffrey Williams patří mezi nejvlivnější rapery poslední dekády. Je známý svým originálním stylem a hity jako Lifestyle nebo Hot. V roce 2016 založil label YSL. Podle prokuratury ale YSL není jen hudební skupina, ale i gang zapojený do násilné trestné činnosti. Podezření na napojení YSL na zločiny začala policie vyšetřovat už několik let zpátky. V květnu 2022 byl Young tak zatčen a obviněn v rámci tzv. RICO zákona. Ten se v USA používá proti organizovanému zločinu a obžaloba tvrdí, že YSL fungovalo jako kriminální síť. Celkem bylo obviněno přes 20 lidí. Mezi nimi i rapper Gunna, který později uzavřel dohodu. Případ je plný kontroverzí, například používání textů písní jako důkazů. Proběhlo už několik desítek jednání, některá z nich byla dokonce přenášena online. Objevily se také spekulace o korupci, svědcích ve strachu a zmatcích kolem výpovědí. V rámci dohody přiznal vinu v několika bodech obžaloby, včetně porušení zákona RICO, držení zbraní a drog a účasti na organizovaném zločinu. Soud mu uložil 40letý trest, z toho 5 let mělo být odpikáno ve vězení. Jelikož už strávil více než 2 roky ve vazbě a zbytek trestu má formu podmínky, mohl být propuštěn téměř okamžitě. Během 15leté podmínky musí splnit přísné podmínky, například zákaz pobytu v metropolitní oblasti Atlanty, s výjimkou událostí jako svatby či pohřby, 100 hodin veřejně prospěšných prací ročně, pravidelné protidrogové a protigangové přednášky a zákaz kontaktu s členy gangů. Like 2 or 3 shows that made like 700,000 apiece, and I gave it to the breast cancer organization. Like, you know, I do things, like I put millions of dollars back into my community for real. I really did. I did more than anybody ever did from my side, you know. But I understand, you know, rap lyrics. I understand how it could be twisted. I understand what it could do to the mind of people. I understand all that, and I promise you I'm 100% changing that, you know. It's just, I'm older, I'm grown now, you know, and it's just like...